Na to vyhradívat, nevím, či to je dokončené, ale to není dokončené. Ale... Není to ještě dokončené, ale tak jako... Strašně možná už na to nešáhnu radši. Je to perfektné. A urobili ste si nejaký polkruh? Lebo ja som rozmýšľala ne, to ste rukou takto pekne urobili, hej? A čo ešte všetko sa má? Nepotřebuju pružitka. Veľmi to je pekné. A toto je nejaká religiózna malba. Toto? To jsem já. To si ty? Jsem v roce 2005 jsem to malovala, toto. A ešte čo, keď môžeš? Mám těch obrazů, mám hodně na A toto vzadu? Tam vás nepoznu. No vy jste, ale toto vzadu? Možná udělám nějakou výstavu. Toto tu? To jsem malovala, to je hodně starý už. Tady mám někde možná namalovaný rok. 2001. Takže Iveta Bartošová takto maluje? To je v době, kdy jsme se sem vlastně nastěhovali, tak to byl takový rychloobraz. To jsem měla asi za hodinu namalované, protože to byla taková rychlost. Tady ještě byly cihly, tady ještě nebyly zdi vlastně pořádně. Trčely nám tady dráty ze stropu, takže elektřina žádná. A my jsme se sem nastěhovali a museli jsme podepsat takovej něco jako revers. Vlastně, že na vlastní nebezpečí. Tady byl beton všude, prostě tak jsme spali na zemi, neměli jsme nábytek, ještě nic, takže s Arturem. Ještě byl malinký. A tak jste to prerábali, že jste tu bývali? No, tak průběžně jsme to tady dávali dohromady. No vlastně to jsou ty pastely. My jsme neměli kde bydlet, protože nám skončil vlastně pronájem a to je taková moje, takový koutek, no, kde maluju. Ateliér. Ateliér, mini ateliér. Po privarení.